Honzo, tyto dny jsou asi hodně mediálně peprné, protože Dobré ráno přilákalo spoustu pozornosti, ať už z řad fanoušků, nebo z řad lidí, kteří říkají, je to moc. To znamená, Dobré ráno je teď číslo jedna, téma číslo jedna. No, vypadá to tak, ten seriál se teprve rozjel, že jo, na Silvestra byl na i-vysílání první díl, předtím na Killer Festivalu a na několika dalších předpremiérách, jak ve Skale, tak v Kině Art, se promítaly první 3 díly. No a teď to v pondělí odstartovalo. No tak to víte, je to takový napětí, jak to vlastně dopadne, ono se to pomalu rozjíždí, samozřejmě těch 8 dílů bude nějakým způsobem gradovat a uvidíme, co se pak objeví jako závěrečné hodnocení. No. Lidi to asi budou hodně srovnávat s Mostem. Nejenom s Mostem, on za to natočil samozřejmě daleko víc, ale já mám přístup tady k těm věcem kapku jinačí. Dávám to na příkladu 2 věcí, což bylo třeba film Dědictví. Mm-hmm. Já když jsem to poprvé viděl, jsem z toho byl strašně smutný. Je to vtipný, je to úžasný, ale pro mě to byl vizionářský film. Jak se potom lidi vlastně chovali. Mm. Že jo, když začaly divoká 90. A to stejný u Mostu. Jo. Mm. Jako, já jsem vlastně z toho byl smutný, mně připadal, byl jako nesmírně vtipný, ale ona... Odraz. Ona to byla trošku jako pravda. Mm. Nebo zdálo se mi to tak. Mm. Jinak máme krásný zážitek se Zdeňkem Godlou společnej. A to se stalo u tohohle natáčení. Tam je jeden díl, kdy já dostanu zakázku v Praze a režíruju přímý přenos té taneční soutěže. A jsou tam zrovna tyhle ty páry. A v poslední natáčecí den moje dcera porodila druhý vnouče. Gratulace. Já jsem se nepodílal. A teď prostě mě poslala fotku. A to miminko bylo hodně snědý. A mělo krásný černý vlasy. Jo. A tak jsem říkal, Zdenku, pojď sem. Tak jsme se spolu vyfotili. A já jsem všem známý poslal fotku miminka a tu naši společnou a napsal jsem, tak to je náš Kristiánek a dědeček i strýc jsou pyšní. A teď najednou všichni psali, to je strýc. A já jsem jim odepisoval, ne, to je tata, ale nikomu to neříkej. Občas si ta podoba sedne. Jo. Honzo, ten seriál, z jakého pohledu teďka vy se na to díváte, když jste vlastně moderátor spíš v rádiu, než ten režisér, ale máte ten insight za ty roky z té televize. To znamená, našel jste si tam i vy doopravdy z toho reálu. Ty svoje scénky, ty svoje příběhy, ty svoje situace, do kterých se člověk dostal. No, částečně jo. Já pořád tvrdím, kdybych chtěl někoho rozlobit, jako ve vedení, že je to hraný dokument. Jo, ale není, samozřejmě to je skutečně fraška, je to nadsázka. Ale jak v dnešní prostě hyperkorektní době chcete tu srandu nebo tyhle věci dělat, protože jako jakýkoliv vtip uděláte, vždycky se někoho dotknete. Mm-hmm. A teď je to jenom o tom, jestli to má teda únosnou míru nebo nikoliv. Kdo to určuje? No, určuje to autor. A musí si prostě zatím stát a jít do toho rizika, že někde dostane hodně přes prsty. Ale... já říkám dneska, co jsem slyšel, takže že prej už to na mnoha místech chodí, ne u nás a třeba v Americe, že napíšou scénář a napřed to pošlou právní kanceláři, která to schválí. A oni patrně neznají slovo nadsázka, takže oni vezmou ten text, jak to je napsaný a řeknou tohle se nesmí. A pak teprve se to snad jako předá nějaké produkci, která to vytvoří. Předpokládám, že některý lidi z toho prostředí jako nás budou nenávidět. Protože se tam trošku poznají. To jste řekla hezky. Trošku se poznají. A ty konkrétní věci jako 10 bojář. Ano, to zní tak jako... Nechtěli jsme na určitý lidi ukázat, jenom jsme naznačili. Jenom jsme naznačili a na všechny jsme ukázali. Je teda fakt, že my jsme tam pozurážili, to uvidíte, že v těch dalších dílech se tam pozurážili strašně moc lidí. Říkám si všechny. Jsem zvědavý, jestli nebudou třeba nějaký žaloby nebo nějak to. To se může stát, no. Ale je to licence samozřejmě, to jako není pravda.